Ahoj, vítám tě na mém kanále. Dneska tady mám opět další remake a tím je Ferrari Testarossa. Tenhle model jsem dělal asi před 2 lety, nevím jistě. Je to vlastně stará Testarossa a kdysi dávno to měla být šílenost na prototypu motokáry. Já jsem teďka umysleně nějaké věci realizoval jinak než v 2D verzi a teď je to více takové reálné a pochopitelně i funkční. Měl by to být spíš takový otrhaný a to hlavně u zadních kol, ten obdélníkový výřez čistě jen pro kola. Víc bych vám k tomu autu asi ani neřekl, je to taková stará klasika, která nedostala nic moderního, když jsem to jen předělal na nějaký děsivý speciál. Tak se usaďte a vydržte až na konec videa. You can tell me.
Takže vám děkuji, že jste to vydrželi až sem, nezapomeňte tohle video okomentovat a hlavně si přidejte na Facebook, ten bude tady, a nebo na Instagramu, ten bude tady. Protože všechno je nejdřív tady a potom až na YouTube. Tak to je pro tohle video všechno a mějte se hezky a zatím čus.